Kněžna Kazi přijela na koni ze svého hradu Kazína navštívit svoji sestru Libuši na Vyšehrad. Sestry se procházely po nádherných zelených vyšehradských zahradách nad Vltavou, když křik mužských hrdel se začal blížit jako náhlá bouře. Znamení vítězství hučelo z lesního rohu a neslo se širým hradem. Paní kněžní, pojďte se rychle podívat, co se to tu děje. Tam volným krokem kráčel v hlučném průvodu hradních strážců a jiných mužů vysoký mladý muž statného těla a s rukama vstaženýma do týla nesl nějaké břemeno. S úžasem hleděli kněžny na něj i na jeho břímě. Divokého, živého kance, kterého držel za hrotité bolce a nesl ho na zádech. Je to vývoj! Sice vývojů! No ano, je to vývoj! Kanec sebou škubal, černými kopyty kopal a zuby klektal. A podívejte se, jaký celé to strany je podbatá. Divého kance z Kavčí hory. Ať hyne před tvými zraky, chceš-li. Chci-li? Inu budíš. Ať se stane. Sláva! Sám se postavím proti němu. Já ho nabil, já ho také zabiju. Vy ustupte, kdyby chtěl prorazit kolo. Starý, silný kňour na okamžik ležel na zemi jakoby bez sebe. Ale v tom se mu zježily jeho dlouhé štětiny na hřbetě, běl mu očí se zablízklo, stejně jako jeho bílé dlouhé špičáky. Pozor, už přichází k sobě! Postupně, může být nebezpečný! Vše stichlo a v tom Kanec divoce vyrazil proti vývojovi. Již nikdo nebude páchat škody na kukuřičných polích a na velkostatkáře zbožila. Aby tě bohové pozdravili, ty z krají voní. Byl to kněur zlý, hlavní, 6letý a nebezpečný. Hrůzu a strach šířil kolem Kavčí hory. Co škody natropil, na obilí a kukuřici, jejich celé rány poválel. A na zvířatech, hlavně na lovčích psech, ale i na koních. Když na něj svatopluk vyjel, jeho koni hrudní břicho rozpádal, tak vysoko vyskakoval.
Je to že se mě zranil. Šel z něj strach, že i muži před ním utíkali a skrývali se. Ale až tu vývoj. Hurá! Jak si ho ulovil, vývoj? Inu, mrzelo mne, že ten starý sekáč tu tropil tolik škod, že lidé se ho báli a že již nikdo nechtěl projít okolo Kavčí hory. Tam se samotásky zdržoval. Tam se každému postavil. A tam roztrhal tolik lidí, koní a loveckých psů. Jo, když jsem šel jednou okolo houštiny, vyrazil proti mě tak prudce a tak nečekaně, že jsem se mu ani nemohl postavit so štěpem v ruce. A strom na blízku žádný. Teď jsem mu dal po nohou a hlavou chtěl škubnout, aby mi udal dlouhou tržnou ránu. Ale já jsem ho hned chytil za uši a už jsem ho držel pevně a už jsem ho nepustil. On chrochtal, kopal, trhal sebou jak bláznivý a zuby mu klechtaly. Ale to jsem ho už měl na zádech a pospíchal jsem sem za vámi na Vyšehrad. Sláva! Sláva Vývojovi! Vývoj, ty jsi tak statečný muž. Bohové žehnali tobě, tvé síle. Ulevil z krajině. Zachránil spolnosti před mnohými škodami. Teď běž. Odpočiň si. Pohov si. A posilni si. Děkuji, paní kněžno. Jo. Na světě vidím se byl potěšen a rád slyšel tu chválu. Jeho oči se však tajně obracely po dveřích, kterými odešla kněžna Kazy. Tak si pozor, přichází kněžna Kazy. Co to asi přináší? Nejspíš nějaký dar pro Vývoje. Vývoj, povstaň a předstup před kněžnu. Zde, Vývoji, přijmi tento pás jako výraz vděčnosti za tvůj chrabrý čin. Sama jsem ti ho vybrala z pokladu našeho otce. V tomto pásu jsou zašity hadí zub a byliny, které tě ochrání před divou zvěří a všemi nástrahami nočního života. Děkuji vám, paní kněžno, za váš kostný dar a za vaše milé poděkování. Ale byl bych mnohem raději, kdybyste mi dovolila, abych vás doprovodil na vaší zpáteční cestě na váš překrásný hrad Kazín. Inu dobrá, ráno ti připravíme koně a můžeš se mnou vyjet na můj hrad Kazín. Děkuji vám, paní kněžno. Zdejší tiché komoře máš připraveno teplé lože. Tak si odpočíň před zítřejší jízdou. Po hojném jídle a pití mladý hrdina usnul tvrdým spánkem až do jídla.